Nechte už toho. Myslíte, že bych si mohla vzít vraha? O čem to mluvíš? Váš bratr Francisco zabil a říká, že z lásky. Co je to ale za lásku? Ne, to není pravda. Francisco toho není schopen. Jasně. Proto je takový. Proto se mnou nechce mluvit. Proč se mi to neřekla? Protože jsem nemohla. Myslíte, že mě nenapadlo, abych ho udala? Nikdy bych nepomyslel, že udělá něco takového. Co mám dělat? Musíte mlčet. Chcete zradit bratra? Já vím, že to byste nedokázal. A co ty? Co budeš dělat? Zabil Gregoria kvůli mně. Nevidíte sám, že všechno dopadne hrozně, jestli neodejdu? Jestli odejdeš, tak je schopnej čehokoliv. Je konec. Nevezmu si ho a svatba nebude. Miluju tě, Margarito, miluju. Ale nechci najít bráku s prostřelenou hlavou. Miluju tě, ale dokážu se toho vzdát. Vzdám se tě jen proto, abych zachránil vlastního bratra. Prosím tě, vrať se tam. Vrať se. Ne, nevrátím. Ty víš, co se stane, když se nevrátíš. Promiňte, ale já to nemůžu udělat. Tobě je ze mě špatně, ty špekáčku? No tak to je mi tě teda vážně moc líto. Jdeme, Pedro. To bude lepší. Běž s ní, nebo budeš mít velký starosti. Co to s tebou je, Gregorio? Co ti je? Co se s tebe stalo? Co? Řekni. Tvá matka by zaplakala, kdyby viděla, jaký křivák se s tebe stal. Mou matku do toho nepleč. Tu si připravil o všechno a mě o Frichol. Já ti vůbec nic nevzal. O Frichol jsi přišel sám. A nejen o něj, ale i o duši. Nejsi nic, jsi obyčejná špína. Přesně tak, špína, obyčejná. Jdeme, Pedro, prosím tě, pojď už. Jdeme. Gregorio, proč ho prostě neodděláš? Jsi blbej, nebo co? Myslíš, že je to tak jednoduchý? Myslíš, že nemám svědomí? Ne. Nemám svědomí. Svědomí mají jen sobíci jako ty. Jednou jo. To víš, že ho zabil. Co děláš to? Mohla bych tě srazit ze schodů a potom plakat nad dcerkou, která si zlomila vás. Blázníš, nech toho, sakra! Zavolala bych policii a řekla bych, chudák holčička, chudák malá, ach bože, proč si mi ji vzal, proč si mi ji vzal? Nedokázala by si mě zabít. Až mi příště bude vyhrožovat tvůj milenec. Ano! Promiňte, paní, zaslechl jsem výkřik. Špatný sluch. Já slyším velmi dobře, paní. Když řeknu, že jste hluchý, tak jste hluchý. Rozumíte tomu? Co jste říkala? Neslyšel jsem. Do kuchyně. Máš problémy, holčičko. Buď se usmíříme, nebo budeš mít velké starosti. Promiň, že tu nechávám holčičky bez táty, Corino.
Nemůžu být s tebou. Promiň mi. Jenže v té vraždě nejedeš jen ty sám, ale namočil si do toho i mě! I mě, Francisco! Nevím, jestli to zvládnu. Co tím chceš říct? Že o tom nemůžu mlčet. Policie? Chci vám něco oznámit. Co děláš, mami? Proč voláš na policii? Moc dobře víš, proč tam volám. Musím to oznámit. Ne, Gregorio žije. Co? Ano, zlato. Viděli jsme ho s Pedrem na ulici. Ale já jsem před chvílí viděla fotku s jeho mrtvolou. Pokud vím, tak mrtví se neprocházejí po ulici. Kam jdeš, Margarito? Najít Gregoria. Šel na trh. Margarito, prosím tě, nechoď tam, nechoď tam. Evangelino, uklidni se, on jí nic neudělá. A jak ty to víš? Vím, že je do ní zamilovaný a udělá všechno možný, aby ji získal. Bože, ochraň před ním moji dceru. Je konec. Nevezmu si ho a svatba nebude. Já se Margarity nevzdám. Jeď za ní. Jedu za ní. Je otevřeno. Ty máš tu drzost sem přijít. Přišel jsem, abychom si promluvili po dobrým. A jestli nechceš, tak to půjde po zlým. Vyber si. Paní Evangelino, řekněte mi, kde je Margarita? Šla na trh. Víš, kde to je? Ano, uvidíme se později. Počkej. Chci, aby jsi věděl, že se mnou můžeš počítat. Ignacio, ty jsi pro mou dceru ten pravý. Opravdu? Ano. Ale neříkej o tom Margaritě, nebo se na mě naštve. Já ti ráda se vším pomůžu. Platí? Ne. Jak to, že ne? Myslím, že nemůžu odejít, dokud vás nepolíbím. Paní Evangelino, udělala jste ze mě nejšťastnějšího chlapa. Tak zatím. Dalask. Co je, Adelito, proč tady brečíš? Když Margarita odešla a nevrátí se, ona se trápí, trápí se kvůli lásce. Jako všichni. To ty nevíš. Tebe trápí láska? Trápím se tím, jak je tvá pusa daleko od mojí. Davide. Paní? Je hotová káva pro pána? Zrovna teď jsem ji nalil. Je čerstvá. Dobře. Běžte a uklidte v patiu. Vy a vy uklidte pokoje. Kde jsme skončili? Skončili jsme tím, že... Dala jsem příkaz a chci, aby se splnil. Ano, paní Lucrecie. Chcete mi něco říct, paní Lucrecie? Ano, a nebudu to opakovat. Tohle už nechci v kuchyni vidět, jasné? Jak to myslíte? Tohle je slušný katolický dům. A vy jste tady služebnictvo. Lásku si nechte na neděle a na trhy.
Rozumíte? Tady ne. Běžte už. Pojďte dál. Promiň. Přinesla jsem ti kávu, Francisco. Lucrecie, chtěl jsem ti říct, že to, co se stalo,